Zdarec lidi, moje jméno je Buka, já vás vítám u tohoto videa. Je to speciální video, jak určitě z nadpisu vidíte, je to oficiálně první soutěž na našem kanálu. A nebude to přímo soutěž o hru, ale o slevový kupon na Portál 2, jak tady můžete vidět no, v obrázku nebo na videu. Tak máme tady dva kupony na 75% slevu na Portál 2. Já si myslím, že 75%, že to je dost dobrá cena, protože když ten kupon použijete, tak vás hra vyjde na 3,75 euro, což je úžasná cena, tady já můžu vytáhnout na kalkulačku a vypočítat si, kolik to asi může dát. A euro je nějakých 25,1 přibližně. Takže vidíte, Portál 2 za 94 korun. Což si myslím, že je úžasná cena oproti tomu, co stojí normálně. Takže tohle to bylo i v letní slevě. Takže nikdo určitě neváhal a hodně lidí se to koupilo. Takže rozhodně vám doporučuji Portál 2, což je úžasná hra. Já na ní dokonce budu dělat i let's play. Takže se určitě těšte. Ale zpátky k soutěži. Takže podmínky pro soutěž jsou jako u každé soutěže. Musíte mít odběr u nás. Můžete lajknout video a do komentáře napsat slovo soutěžím. S velký S a záčkama, čárkama, ještě tam ukážu příklad. Tak, jak můžete vidět, máme ty kupony dva, takže budou dva výherci. A losování nebo výherce se určí podle náhodného čísla, takže já potom se píšu nějak ty komentáře. Já nepočítám, že vás asi bude hodně, protože kdyby jsme soutěžili o celou hru, tak by vás asi zúčastnilo víc na rozdíl jenom o kupon. Ale tak je málo peněz, potřebuje se nový počítač v mém případě, takže zatím musí být jen toto. Takže uděláme to způsobem, že se píšu těch pár lidí, co se zúčastní, i když, jak jsem říkal, účast asi nebude velká, takže nebude problém to sepsat. Podle toho, jak jsem napsali, takže když napíšu do první komentář soutěžím, tak bude mít číslo 1 a pak 2, 3, 4, 5. A se píšu to do nějakého poznámkového blogu, ty čísla. A nakonec nahodím nějaký náhodný generátor čísel a vylosu tam dvě náhodné čísla. Tak, takže také to bude asi probíhat, takže aspoň víte, do čeho jdete. Jinak hru, samozřejmě kupon, je přes Steam, takže abyste to vyhrali, musíte vlastnit Steam. A potom stačí jenom si mě pozvat do přátel, nebo já kontaktuju výherce, dáme klasický trade a já mu ten kupon pošlu. Tak a kdyby někdo z vás nevěděl, jak se vlastně aktivuje ten kupon, tak je to úplně jednoduchý. Běžte tady do, tady to se nevidíte, hnedka druhá ikonka tady, zobrazení dáte inventář, zobrazí se vám tohleto, takže můžete si všechno zkontrolovat, jestli to tady máte. A potom dáte třeba View Applicable Games. Já to mám teda v angličtině, nebo si rovnou najdete Portál 2, vlastně v shopu. Kliknete. A tady vypl trailer. Já už hru mám, takže můžu hrát. Takže zkusíme jenom koupit, víte, že to je původně za 15 euro, což je docela dost. Takže já to zkusím přidat do košíku. A vidíte, jak má to má v košíku. Tak tady je napsáno, že to stojí 15 euro, plus automaticky se použije ten kupon a můžu ho změnit nebo odebrat, pokud nechci, ale asi blbost, pokud chcete. A vidíte, ušetříte 11,24 euro, což je úžasný a kompletně vám to dá 3,75 euro cena. A potom se to mě klasicky koupíte, jako vždycky. Takže určitě se to vyplatí, snad nebude tolik hejtrů, protože přece není to celá hra, je to jen kupon, ale i tak doufám, že jsme vás potěšili tuhle soutěží s větříkem a čekáme nějakou účast, takže nezapomeňte odběr, like a komentář soutěžím s háčkama. Takže nezapomeňte naše webové stránky Facebook nebo Twitter a snad se uvidíme u jiných videí, takže zatím zdar.